Takže holahou, dobrý den dámy a pánové, tady P3ar.cz a já vás zde vítám u prvního videa tady v tomhle tom roce 2020, dámy a pánové, ano. Řekl jsem si, že uděláme zase po dlouhé době nějaké to retroherní videjko, i když teďka byly dva po sobě, ale to byl návrat do DOSu a po konzolové retro arše už tež dlouho neštěkl pes, tak si říkám, že by nebylo od věci začít tady ten rok tady touhle s tou retroherní sérií, protože jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok, tak ať se to tady potom během tohohle roku objevuje trošičku častěji. Jo, tak jsem si řekl, že teda zkusím zase po dlouhé době nějakou tu konzolovou retro archu. A na co přesně tentokrát, dámy a pánové? Na něco, co už tady jedno bylo zakomponováno přesněji v návratu do DOSu. Hra The Lion King. Lví král, ano, opětovně se zhostíme role našeho malého lvíčka Simby a projdeme si už námi projděné levely, které jsme prošli v návratu do DOSu a trošičku to porovnáme, jo, s tou dosáckou verzí. Jo, tady tahle verze je teda přesněji pro Super Nintendo, SNES. Jo, tak jsem teda zvědavý, jaké to teda bude mít rozdíly. Jo, protože to určitě nebude úplně stejné a budu doufat, že tady nebude ten stejný bug s tím hřevem, jako tomu bylo v té dosácké verzi, dámy a pánové. Jo, takže každopádně tady tohle se občas stane, že tady do téhle série zakomponuju i nějaký titul, který už byl jednou vlastně prostě zakomponován do návratu do DOSu, ale z takových těch porovnávacích důvodů to tady prostě si dovolím spustit znovu. Už tady to bylo jednou, co se týče Prince of Persie, tak tentokrát padla kosa na lvího krále. Tak jsem teda zvědavý, jaké to teda bude tady v téhle SNES verzi. Co jsem se díval na gameplay, tak to vypadá v podstatě stejně, akorát je tam pár takých menších takových změn kosmetických nebo nějakých těch hudebních, jo, tak uvidíme, co si teda pro nás hra připravila. Takže dáváme teda start a good luck. Tak, tohle zůstává teda stejné. A první level samozřejmě taky stejný, dámy a pánové, akorát už tady slyším taky menší rozdíl v soundtracku trošičku, že je takový odlišný. A jak Simba sbírá tady ty broučky, pokud si pamatuju dobře, tak to v dosadské verzi dělalo takový ten zvuk, jak byste sebrali nějaký krystal nebo něco. A tady to dělá takový ten zvuk, jak ze Simbou vlezete do toho checkpointu ve tvaru lva. Jo, udělá to cool! Jo, takže takhle, každopádně, jinak je to pořád stejné. Jo, stejné mechaniky, stejné skákání. Jo, úplně stejný gameplay princip, jako tomu bylo právě v té dosadské verzi. Jo, kotrmelec děláte úplně stejně, běžíte a zmačknete čudlík směrem dolů. Ano, dámy a pánové. Řvat tady tež platí, jak tak na to koukám, takže super. Tak, skočím si tady dolů. A vezmeme si tady broučka, berušku, pokud si pamatuju dobře, tak tenhle nám má zvýšit trošičku život. Ne, řev. Nebo ne, počkej. Teď nevím, co je řev. Jo, řev je vlevo, takže život nám to zvýšil, řekl jsem to dobře. Jo, jak můžete vidět, tak na rozdíl od dosadské verze, jak jste si všimli tam ten life bar nahoře vpravo, že se nám o něco zvětšil. To v dosadské verzi nebylo tak vychytané. Jo, takže tady tohle je taková ta kosmetická novinka, jak jsem říkal, že ten life bar, jo, už se nám dokonce i ukazuje, že se fakt zvětšil a ne, že to ubývá jakoby míň, ale že to je fakt o něco větší ten paseček s tím životem, opatrně na tohodle blbou náu, no samozřejmě. Každopádně teď jsme aspoň mohli vidět, že i Simba udělal i odlišný zvuk bolesti, že tam předtím dělal něco takového, takovéhle zvuky a tam udělali teďka au. Tak každopádně continue, to beru. V případě, že vyčerpáme všech těch 8 životů tam vlevo dole, tak můžeme potom zvolit continue a budeme mít dalších 8 životů, pokud si pamatuju dobře. Teď si nejsem jistý. Každopádně jsem zapomněl ukázat v hlavní menu hry tu položku options, že tam to je tež trošičku poměrné, můžete si tamto ovládání tež ponastavovat sami, ale zase na druhou stranu, dámy a pánové, nemůžete si to tam nabindovat jako jak chcete, ale že to tam je prostě přednastavené nějaké různé presety těch tlačítek, jo, a nemůžete to jinak. Takže tohle to si vemu, tohle mi mělo zajistit přístup do toho bonusového levelu s Timonem a Pumbou, pokud si dobře pamatuju. Jo, takže to je tak s tím ovládáním, jo, že tam si nemůžete nabindovat vlastní klávesy, jako tomu byl právě v dosadské verzi, což je oproti tady téhle verzi výhodnější, jo, ale že tady máte prostě nastavený jenom nějaký ten určitý preset klávesnic. Tak, modrý brouček, ten nám zvýší řev, který se nám doplní samozřejmě. Jsem rád nakonec, dámy a pánové, že oproti dosadské verzi, že tady se ten řev nepaguje, takže nebudu muset umřít anebo pauzovat hru, aby se to obnovilo. Jo, což jsem teda rád. A budu doufat, že tomu tak zůstane. Tak jo, teďka ještě to. Checkpoint a jsme připraveni teda na prvního takého bose. Hnedka v prvním levelu, což je hyena. A vzhledem k tomu, že hru hraju na lehčí obtížnost, jo, tak jenom jednou po něm skočíte a je po něm. Jo, pokud byste hráli na normální a těžší obtížnost, tak musíte po něm skočit víckrát. Jo, což ale není zas takový problém, je to jedna hyena. Až na vás budou točit 3 nebo 4, to bude horší. A teď pozor, Pumba a Timon. Tak jo, lovíme broučky. A ne, jenom 5, kurňa. Nevadí. Schválně, retro hráči, kolik se vám povedlo nejvíce nazbírat broučku, tak. A druhý level, který já proklínám, bo opice a pštros, dámy a pánové. Jo, řviná opice. Nemůžu se dočkat, až budu král, jo, tohle to myslím je i ta skladba, která hraje teďka v pozadí tohle z tom levelu. I just can't wait to be king. Jo, to si pamatuju. Jsem jeden z těch, který na Lvím králi jak na hrách, tak i na filmech vyrůstal. Škoda je, tež nevzniklo nějaké pokračování, kde tam potom hrajete za tu Simbovu dceru, za tu Kiaru, nebo jak se ta lvice jmenovala. Každopádně ještě jste si mohli všimnout, že tady je ta opička, stejně jak jsem to vysvětloval v té dosadské verzi, že musíte na ně zařvat, aby ona změnila prostě směr, kterým se dívá, protože to potom bude důležité, když vás potom ty opičky budou někde házet na druhý konec mapy. Jo, a platí to jenom na ty růžové opičky, na ty modré ne. Jo, každopádně mnoho lidí tady ten level proklínalo. Já se řadím mezi ně tež, dámy a pánové, takže čítám s tím, že v tomhle tom levelu se trošičku zdržím. Jo, je mi to jasné, takže teďka skočím nosorožcovi na hlavu a jdeme teda na pštrosa, u kterého si to uložím, protože tady, co jsem si všiml, je stejný bug jako v dosadské verzi, když provádíte double jump, že když prostě skočíte moc brzo nebo moc pozdě, tak se vám to nezapočítá a Simba se praští hlavou do ničeho a umře, jo, tak. No, vidíte? Prostě jsem to skočil, jo, a Simba nic, takže tohle se prostě nepočítá jako smrt. Tak právě proto tady využívám možnosti toho emulátoru, což je zase výhoda oproti dosadské verzi, kde to takhle, kde chcete, nemůžete ukládat, ale musíte se spoléhat na ty save pointy, které se vám udělají vždycky během... Ty vole! Během toho, co přecházíte z jednoho levelu do dalšího, takže hopla. Tak, tady tahle pasáž tež je taková trošičku na vás hodnější, že vám ukazuje, co máte dělat, jo, kdy skočit a tak dále, jo, šipky, protože ještě tady bude jedna pasáž a ta už vám to ukazovat nebude, dámy a pánové, jo, takže zajímavé, tak jo. Checkpoint, výborně. Každopádně uložit si to hráči, jo. Když máme ten emulátor, tak proč ho nevyužít, takže jdeme. Oj! Oj, oni ten dosadský bug opravili, já nemůžu vyskočit na rypak tady tohodle hrocha, já to musím dělat oficiální cestou přes ty ocasy a dávat si bacha, ať mi Simba nespadne do voděnky. Voda, voděnka, koza, kozenka. Tak. Tak opatrně, přetajecky jsem to posral. Tady už jo, dámy a pánové, takže opla, no vybíč to. Simbo, kam skačeš? Píčo, jedna kočata. Mňau. Tak, každopádně nebudu to nahrávat, až vyčerpám ty continue blbosti. A vyčerpám, no vlastně až vyčerpám continue i všechny životy. Tak, hopla. Tak a teďka skoč na správnou. Proč ses nechytil, ty kočko jedna chlupata ušata? Ses měl chytit. Skočil jsem dobře, tak co to zas mělo být? Tak, pojď. A... Hop. Tak vole, jsem nevěděl, že vole budu někdy Spider-Cat nebo Bat-Cat. Vole, Cat-Bat. Ne, to není Cat-Bat, to je Bat-Cat, vole, špatná kočka, vole, která neumí prostě skákat. Skáče tu jak opičák, vole, úplně někde jinde, než to stisknu. Tak, vždycky ten prostřední, to je... To je nejhorší, nebo tady to je. Proč on skače tam, kde nechci? Já mačkám doprava na D-padu, tak, hergot. Neser mě, Simbo, neser mě. Tak krásně to začalo. V prvním levelu mi neubrali ani jeden život. Jo, vůbec mi neubrali, vůbec mě tam nic nehytlo. Tak neříkej, že teďka tady zařvu jenom na pitomé vodě. A ještě k tomu té vody tady je pokotníky, jak vidíte v těch, na těch hrochách, jo, tak a na těch nosorožcích, ale no jo, Simba je menší, a zase tak na druhou stranu, přece když takhle si proběhne tu vodu, tak se nic nestane, ne? Ty vole, tři životy. To když hrajete na těžkou obtížnost, ne tak tolik životů máte. No, ty vole, zase skočil úplně někam jinam, než chci. Zkusím nejdřív zmačknout to, skoka pak doprava. No, vida, už to jde. Tak ještě jednou neposrat to. No, vá! To bude na dlouho, dámy a pánové. Tak. No, ještě jednou. No, hurá, tady si to uložím, vole. A já spíš mám jeden život. Jo, kompenzace. Ty vole, ne, já to ještě musím na druhou stranu opatro, víš. Ne. Už to nechci opakovat znova. Takže, až bude... Proč neskačeš? Jsi píča, Simbo, nebo je píča ten, kdo toho vládá? Asi to druhé, no. Počkej. Nečum po těch motýlách, vole, a soustřed se na ten ocas. Teď. No, slava. A teď, vole, tam na ten rypak skočit. No, hurá. Continue, parada. Druhé. Takže budu dvakrát moci pokračovat po vyčerpání všech životů. Proč ses na to chytil? Takhle. Znovu uložit pro jistotu. Tak. Znovu uložit, bo pštros, dámy a pánové. A jedem. Tak, tady to, jak jsem říkal, bude trošičku těžší, protože tady, vidíte, už nám to neukazuje ty šipky. Stejně jako v té dosadské verzi. Tak, snížit. Teď by mělo být, ano, a teď double jump. Hop, hop. No, výborně! Výborně, dámy a pánové, tak ještě jedno by měl být ten double jump a už by to mělo být cajku. No, parada. Kurva, tak teď neposedu toto, posedu tamto. Jaj, dámy a pánové, už jsem se radoval, že se mi to povedlo a posedu hrocha. Pič. Teď posedu hnízdo. Já nesmím mluvit během toho, takže teďka koncentrace, píre, koncentrace, skok, skrk, Barty skrk. Teďka skok další. Barty Skrk junior. Hop, hop. No a zase se tam... Řekněte mi, do čeho se on tam furt praská. Já myslím, že to je jedno, kdy prostě hlavně, že to zmačknu, ne? Bum, bum. Jo, ten double jump. A ne, že prostě on se tam jebne do nějaké neviditelné stěny nebo do nějakého neviditelného hnízda nebo květu nebo do čeho to tam se praská vždycky. No, zas. Mačkám to rychle nebo pozdě nebo... Co dělám špatně? Co se tam počítá, jakože do čeho narazím? Do toho hrocha, nebo... Nechápu. Já tež moc dobře vím, proč tady ten level lidi proklínají. Někteří kvůli opicám, jo, a někteří kvůli tady pštrosovi. Což já se řadím spíš mezi ty pštrosaře, teda. A kurva! To není fér, když ta hra chce být nefér. Jo, tak já prostě budu neférově loadovat tu hru zpátky pomocí emulatoru. A nasrat. Je mi jedno, co si myslíte, že v podstatě tak trošku podvádím, ale co už. Když, jak říkám, máme tady ty možnosti toho emulatoru, toho ukladání, tak proč to nevyužít? Kurva, ty vole! Skakej dopředu a ne do vrchu. Hop. Skrk. Skok. Skok. Skrk. Skok, skok. Ty o! Já se do toho levnu nedostanu ani do toho třetího, do toho pohřebiště těch slonů, nebo co to bylo. Proto myslím, že to postupuje přímo podle příběhu prvního lvýho krále. Že bylo tady toto, ten song, jo, nemůžu se dočkat, až budu král, jo, a potom už byl ten blbec, tak se mu říkalo, jo, to pohřebiště slonu. Ty o. Ještě jsem si to uložil, dámy a pánové. Ještě jsem si to... No, ty! Neser mě, hro! Teď vím, že jsem možná skočil trošku brzo. No, sláva. No, pane bože. Nejhorší pasáž v téhle hře, pokud teda nepočítám tam level Hakuna Matata, ten vodopád! To prdele, tam byl checkpoint, nech mě. Kam je hážeš? Nech mě žít. Nech mě žít a uložit si to. Tak. Dobrá, aspoň nám opičky předvedli, že nás nikde nehodí, takže zařu na tuhle. A ty vole, teď nevím, na jakého hrocha mám skočit, jestli tam na toho, nebo tu na toho. Hrocha nosorožca. Zkusím tohodle. Hele, život! Výborně. Aha, tak to sloužilo jenom k tomuhle. OK. Chápu. Chápu, dámy a pánové. Už tomu rozumím. Další život, paráda. Tak, na tebe si hnedka otevřu hubu. Tak, ještě někde nějaká žužová opica. Píča opíča. Tak, tady klády, tyhle ty tež nenavidím. Tak, hop, život. Hopla, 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 paráda. Kein Stress, Damen und Pánen, kein Stress, teď si ještě... Ne, tady si na nikoho hubu neotevřu. Tady ne! Ale uložím si to. Tak, zkusím ještě jednou na tohle sto. Třeba jak jsem tam zařval na tu opici, že to... Ne, nebude to. Tak zkusím. Tím, že na jednu opici se nemá řvat, ale já bohužel vždycky idiot zapomenu, na kterou se nemá řvat. Jo. To je to samé, co se stalo, i když počkej, ta opica, ta růžová, kaj mě hodí vlastně. Aha, zpátky. Jo, tady k téhle opici. Každopádně, kdo zaspává, dámy a pánové, opici po Silvestru? Kolik z vás zůstalo poctivě střízlivých? Jo? Kolik z vás zase zapíjí opici? Můžete se vyjádřit do komentu, pokud chcete. Pokud teda nejste opětovně nějaký ten pasivní čumil. Tak. Tak jsem zvědavý teďka ta piča opičat, kde mi to hodí. Aha. Ale mám druhou šanci si, kterou jsem teď posral samozřejmě. Zkusím tuhle tu opicu. Na tuhle se asi nemá řvat, tak teď to zkusím ještě jednou. Záleží, kam je tady tahle ta opička vyhodí. A výborně. Přes celou mapu až na její konec. Tak a máme tady pohřebiště slonů. The Graveyard, Elephant Graveyard. A jeny, pozor. Teď jsou tu dvě, tak pojď. Teď je tady pozadí, pokud si pamatujete trošku ten film. Teď nám tady v pozadí hraje soundtrack, ve kterém Scar zpíval to. Vždy připraven, be prepared. Jo, pamatuju si to do dneška, ten song. Jeden z mých oblíbených, taky fajný, potemnělý. Prostě to definovalo přímo tu Scarovu povahu, o co mu jde, jo, co má v plánu, všechno. Ta jeno jedna posrana! No, zadýchej se. Můří na rakovinu plic. Hele, tam je brouček, který mě může dostat do toho dalšího levelu s Timonem a Pumbou. A jak se tam dostat? Takhle se tam nedostanu. No tak jdu dál. Třeba se tam nějak dostanu. Tak. Hopla. Pičí. No, aspoň vidíte, co se stane, když umřete, jo? Že takhle si se nám tady zakýmací a prostě lehne. O, žádní? Žádné hyeny? Co se stalo? To už fajn, dobré vědět. Ta výhoda je, že jsme přišli, ta nevýhoda je, že jsme přišli o jeden život. Takže teď to neposrat, bacha. Hyenismus maximus. Ježíš Maria! Seru na tu hyenu. Se tam zůstaň. Teď už na mě nemůžeš. Ochu. No, samozřejmě skoč si do toho, do propasti. To jsem mě zapomněl, že já jsem tady to využíval proti ním. Dámy a pánové. Jo, že jsem prostě skočil, skrčil jsem se a ty hyeny skočil někam. Já ne, sup, svíňucha. Se kterou je to lehké si vyřídit. Jenom prostě uděláte kotrmelec. Jenže musíte... Já nevidím, kde on je. Ty vole, málem jsem teď spadnul dolů. Radši si to uložíme, kdyby náhodou. Tak je to tu někde? Je tu brouček. Příběhy pana Broučka na měsíc, nebo k Husitu, nebo co to bylo za to dílo, té hra o... Ty sviňo, opeřená, ale tak dobré. Počkej, tuto někam vede nahoru. Počkej. Kaj to tu vede? Kaž to. Kaž... Ne! Kde to jsem? Tady to neznám. Bacha na toho brouka. To mě zabilo. No, stejně jsem se zabil. OK. Kukul! Proč tu vole skáču, když tady stejně je jistá smrť? Na to seru, vole. Je! Ah! Ne. Ty supísko, je to nedobré. Cool, nevím, co jsem teď sebral. Nevím, co je tady tak cool. Jsem půl v plotě, mi chce Simba říct, ale to je jedno. Tak, další supísko. Supísko nedobré. A bacha, to může se protrhne. Jo, počkej, tady někde budou teďka ty gejzíry, že jo, dámy a pánové, jak tady po mě potom teďka šli a sunulo se to za mnou nahoru, abyste museli rychle skákat ze strany na stranu, je to ono, že? Tak, bacha na supísko. Tak, jako správná kočka. Tiše z vrchu. Death from above. Jo, tuto je! Tak tady využiju jináčí checkpoint na va. No. Nezapomeň skočit přímo do toho, že jo. Tak opatrně honem! Rychle, než mě ty karlovarské gejzíry, vole, dostihnou. A opalí mi dupu kočičí. Opalí mi tu mou dupu kočičí. Tak, pojď. Hop, hop. Supísko! Kurva. Další. Cože? Když to nic neudělalo. Sup lehl na dvě rány. Hajzl, je to jeden opeřený čítující. Tak dobré, tenhle by byl. A pojď, hyeno. Skoč! No, proti tvojemu dosadskému protějšku si nějaká chytrá, neskočíš. No pojď. Ježišmarja, tu jsou dvě. Skoč si. Tak, jak nějaký atlet. Tak, jeden sup. Druhý sup. Ježišmarja! Dej mi suba, supe a radši mi neubližuj. O, počkej. Počkej, to chci, ten život. Výborně. Tak. Už by někde měl být konec. Nebo ne, počkej, ještě arena s hyenama by tu měla být. Dojem. No jo, tady padají. A to jsou dvě teďka zabugované v sobě. Tak se jim dvě naraz aspoň. Mám taky dojem, že to tady tež bylo. Nebo ne? Ještě ne, už ne. Dobré, paráda. Tak, a tady konec levelu. A Scar, dámy a pánové. Náš strýc, který to má všechno na svědomí. Tak, další level, dámy a pánové, pakoňové, tady jsem myslím končil, bo mi to tu nešlo, ani za boha. Jo, snad to tady bude trošičku lepšejší. Kde jsou ty kameny, přes které musíte skákat? Vždycky tady bylo nějaké upozornění, že se blíží kámen. A teď hovno. A tady, a počkej, vyhnout se radši. Nikdy jsem to nevychytal přesně. Kde je ten kámen? A teď jsem to vychytal. Dobře. Dobře, Pirošu. No, dobře, ne. A bacha, otazník. To značí, že nevíte, kde přesně to bude. I takhle ta hra je vychytrala někdy. Ty vole, jsem uskočil přesně před ksichtem. Že mi to nic nezrobilo. Au! Ohohem! Bacha na toho kuňa, pakuňa. Musím zaklepat, teď se držím. Když jsem to hrál naposled na dosadské verzi, tak to bylo... To byla noční můra. Hotová noční můra. Každopádně zdaleka ne taková nightmare obtížnost, jako tomu bylo v Doomovi. Bacha na kamen. O, já jsem to dal! Zapte ho. Ne, to říkal on vlastně, to jsem použil v tom momentech idiocie, pokud si pamatujete. O tom Cancer City. Zabít. To je ono, ty vole, počkej, tady to je vlastně, že nesmím stát, musím se hýbat. Bo mě to tady bije po palici ty kameny. Musím se hýbat, bo se to tu furt bude skákat, no. Teda skákat, padat a dunět. No, vidíte to, nebo slyšíte to. Pozadí tež, jak to tam rumplí. Ježišmarja, ti bouchací, ne. To jsou atentátníci. Aua! No, to jsem se dostal do dobré uličky teda. Kutululu! Ježišmarja, počkej! Ty vole, na to jsem zapomněl. No jo, tady už jsme se v končinách návratu do DOSu nedostali. Tady do těchhle z těch míst, tak tady... Tady teďka to je naša premiéra, aspoň víte, o co jste přišli. Vidím to ještě, že dám ten level a už pak se na to vyseru, dámy a pánové, že za tu půl hodinku, kam jsem se chtěl dostat, že jsme se dostali celkem rychle a úspěšně, jako jo, nebýt těch saveů, tak jsem skončil už v druhém levelu, že jo, kvůli tomu pštrosovi, ale tak to je jedno. A jako patrně. Ty vole, ježiši! Jeden, druhý. Ne! Jak to, že mě to napíchlo, to jsem měl tak málo životů už? To mě upíchali k smrti? Pokud si pamatuju, to byla jedna z těch hlášek Minecraftu, kdy jste, myslím, vcipli, když jste se napíchli na kaktus. Opravte mě, pokud se mýlím. Jo, myslím, že to byl taky český překlad, že se ten a ten blbec upíchal k smrti. Znělo to vážně zajímavé, jak jsme to tehda s Picardem zkoumali tu češtinu, ty vole, kdybych se tam nezasekl o ten kámen. Vidím, že asi dokončíme tenhle level a fakt už to potom nevidím na další, bo tam už potom bude ten Timon a Pumba level, který já nenávidím, bo vodopády klady. Však kdo hrál tady Lvího krále, jo, tak ví, o čem mluvím, dámy a pánové, moc dobře to ví. A rychle, onem. Tak, uložit. A teď, no samozřejmě skočím zase k těm ježkům. No, ne. Nechci se upichat k smrti. Tak, ty vole, já nesnaším ten skakací systém téhle hry. Vidím, že je stejně dementní, stejně jako na dosácké verzi. Tak, bum. Dva naraz. To by měl být nějaký double point. Au! Tak. Další kamínek bude. Další kameník! Ty vole, ostny, bodliny. Tak si tam zůstane žuro. Ježiši, jak mám tohle? Au! Kurva, jsi mi překazil skok. Hajzle. Ne! Pírdeli teďka, ale myslím si, že už se blížíme ke koncu. Ne, neblížíme, ještě tady bude skákačka. Ne, tohle ne, prosím. Tak. Rychle, Simbiku. Oh, výborně. Checkpoint, paráda. Ježišku na křížku, no tak si zdechni, ty kočičko jedna naše, pidí mi cute. Mňau, uložíme. A jdem. Pro dobrotu na žebrotu to kutalení, ty vás je tu nějak hodně. Tak, problikal jsem se skrz tebe. Počkej, musím onem dolů. Skoč, ty koč. Ko. Plá. Tak. To pozadí tam vzadu, to je také zajímavé, červené, děsivé. Tak a to je konec. Dotrní. Nikdy se nevracej! Neboj, já nebudu! Ano, Hakuna Matata. Tady si to uložím, dámy a pánové. A tady to asi ukončíme, protože tady už je to taková pasáž, kterou já už neznám, dámy a pánové, a zkrátka už se mi to nechce projíždět. Jo, jediné, co si tu vybavuju, je prostě ta gorila velká a potom ještě potom ty vodopady a ty klady. To jsem k smrti nesnašel a nechci si tady kazit už takhle dobrou retroherní ochutnávku. Jo, takže asi takhle, dámy a pánové, takže Já to tady teda s váma pro tohle videjko už teda ukončím. Já budu doufat, že jste si tady tohle novoroční videjko užili. A budu doufat, že tady tohle retroherní novoroční předsevzetí splním, a jak na nový rok, tak po celý rok. Jo, že se budou objevovat častěji tady tyhle retroherní série, jo, jak návrat do DOSu, tak tady ta konzolová retroarcha, anebo ještě potom nějaké herní ochutnávky a tak dále. Jo, že to zkusím nějak dodržet. Záleží tež, jaká bude vždycky nálada a časový pres a podmínky a všechno. No, tak dobrá, dámy a pánové, takže já se teda tady s váma pro tohle videjko teda loučím. Jo, jestli se líbilo, tak nezapomeňte dát like, zanechat komentář, bla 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 bla. Jo, kdo není idiot, tak ví, co má dělat, a kdo není ještě větší idiot, tak ví, že ho do toho nenutím násilím, ale že kdyby to udělal, tak bych byl hračí, dámy a pánové. Nezapomeňte se podívat do popisku videa, kde naleznete všechny důležité odkazy, jak na Facebook, Twitter, Discord, můj web, jo, tak se tam můžete podívat a případně se i na tu Discord skupinku přidat, kdybyste chtěli pokecat mimo let's play a streamy tam. No dobré, dobré, já to teda nebudu teda nějak zdržovat, a jestli už nemáte teda nic ničeho na srdci, tak se mějte zas příště krásně. Mějte se. Tutte la frut.